Dobrý den. Zdravím vás z centra Elpida. Mé jméno je Lucka Zdráhlová a vítám vás u literárního okénka divadelního klubu Elpida. Dnes bych vám chtěla představit paměti divadelníka Jaroslava Kvapila, které nazval O čem vím. Jaroslav Kvapil žil v letech 1868 až 1950. Byl básníkem, dramatikem, dramaturgem, režisérem, ale také se v těžkých dobách účastnil odboje. Například během první světové války se angažoval v odbojové organizaci Mafie. Mezi jeho nejznámější díla patří veršovaná pohádka Princezna Pampeliška nebo libreto k opeře Rusalka. A právě vzpomínka na to, jak Antonín Dvořák přijal jeho libreto, je obsažena v prvním díle jeho pamětí. Napsal jsem text Rusalky na podzim 1899, nepomýšleje na skladatele. O Vánocích se však proslechlo, že Antonín Dvořák hledá text pro novou operu a ředitel Schubert nabídl se za prostředníka. Oznámil jsem Schubertovi, že nějaké libreto mám. Na zítří jsme se v jeho divadelním salonku sešli s Dvořákem a když mu jeho důvěrník, hudební kritik Emanuel Chvála, text Rusalky doporučil, oznámil mi Dvořák, že se do toho dá. Ještě předtím, než proběhla tato schůzka, tak Kvapil své libreto nabízel Dvořákovi, ale ten se nechal slyšet, že každého s libretem schodí ze schodů. Proto byl Kvapil překvapen, když Dvořák jeho libreto přijal. A jaká byla reakce po premiéře, která se uskutečnila 31. března 1901? Na zítří hned po ránu přisypal se Dvořák všecek záře do divadelní kanceláře. Je tady Kvapil? A jak jsem vešel hned na mě? Kvapílku, Kvapílku, honem nové libreto a velkou roli pro Maturovou. Cože, že nemáte? Vy nemáte pro mne nové libreto? Jaroslav Kvapil slíbil Antonínu Dvořákovi, že nějaké napíše, ale bohužel to nestihl. Antonín Dvořák zemřel 3 roky po premiéře Rusalky. Ve druhém díle pamětí Jaroslav Kvapil vzpomíná nejen na svou zesnulou ženu, herečku Hanu Kvapilovou, ale také na celou plejádu osobností, na Alojze Jiráska nebo Ignáta Hermana a další. Já jsem pro vás vybrala vzpomínku ne na osobnost, ale na událost. A to na 28. říjen 1918. Sotva, že jsme prošli Prašnou branou, hnal se proti nám celetnou ulicí zástup jiný. Maďarské vojsko vtrhlo prý na Staroměstské náměstí, vytlačilo odtud obecenstvo a má namířeny zbraně. Odcházeje z Národního výboru, zvěděl jsem, že se už stala dohoda, aby vojsko bylo z ulic odvoláno. I pokládal jsem za vhodné uklidnit znepokojený zástup. Proto jsem dal pokyn, aby se na Staroměstském náměstí přece šlo. To bylo již lidu prázdné a kolem dokola obklíčeno maďarskými vojáky s nasazenými bajonety. Šel jsem k veliteli stojícímu poblíž Týnského kostela, představil se mu jakožto člen Národního výboru a žádal, aby nedělal nějakých opatření, že ručím za zástupy mě provázející a že už by bylo zbytečné způsobit krveprolití, když je věc tak jako tak prohrána. Ale do mne tu někdo strčil a stane-li se to ještě jednou, dám střílet. Povídá mi Maďar lámanou němčinou. Nedáte, pane hejtmane. Za chvilku vás odvolají. A věru, v tom zazněl od ruského kostela trubačský signál a za chvíli bylo vidět, jak se vojsko tam rozestavené dává od Staroměstské radnice na zpětný pochod.
Za chvilku už i můj pan hejtman velel k odchodu. Ze všech ulic a uliček ústících na staroměstské náměstí vyvalili se mžikem tisíce a tisíce lidí. V tu chvíli stáli už i na balkoně radničním členové Národního výboru a doktor Soukup počal odtud mluviti. Paměti Jaroslava Kvapila bych doporučila všem, kdo se zajímá o kulturní život na přelomu 19. a 20. století. Dozvídáme se zde zajímavosti o různých osobnostech, které jsou však dnes pro širší veřejnost bohužel zapomenuty. Děkuji vám za pozornost a těším se na setkání s vámi u dalších pořadů Elpida do domu. Přeji vám krásný den.